Nový byt, nový nábytek, do detailu promyšlená dekorace a staré s ničím neladící dveře. Neváhejte. Jejich výměna totiž nemusí být spojená s náročnou demolicí ani nekonečným úklidem. Je to jednoduché. Vyberte si v katalogu Portadors model dveří, který se vám líbí, ze vzorků si vyberte svou vysněnou barvu a zavolejte nám. Tak málo stačí k tomu, aby se u vás objevil náš specialista, který provede nezbytné měření a vymění staré dveře za nový, vámi vybraný model. Naši pracovníci vždy postupují s maximální péčí a ohledem na detaily. Samotná montáž není nijak komplikovaná. Stačí jen krok za krokem postupovat podle návodu. Po ujištění, že balení obsahuje všechny nezbytné součásti, odstraní montážník staré dveře, včetně stávající zárubně. Ještě jednou vše pečlivě změří a zkontroluje pomocí vodováhy. Poté se šroubuje ostění nové zárubně a umístí ji do otvoru ve zdi. Zárubeň upevní a po namontování závěsů nasadí dveřní křídlo. Nakonec aplikuje montážní pěnu se silikonem a namontuje krycí lištu. Za pouhých 30 minut máte doma nové, vysoce kvalitní dveře Portadors. Jsou vyrobené za pomoci nejmodernějších technologií a z nejlepších dostupných materiálů. Teď váš byt splňuje všechny vaše sny. Protože vaše interiéry se mění s vámi.